Sokolově proběhne už 58. Alpha Fest. Těšit se můžete na legendu metalové scény Kryptor. Kapela Štáb ZSCO zahraje na sokolovském Alpha Festu už v druhé polovině ledna. Během pár let se pomalu dostává do povědomí fanoušků metalové hudby. Skupina hraje v Karlovarském kraji i zahraničí. Do budoucna by chtěla rozšířit své pole působnosti. Na scéně působíme od roku 2004 a styl se dá považovat taková moderní fúze thrash metalu a hardcoreu. V poslední době vlastně teďka aktuálně nám vyšlo CDčko Visions of Tomorrow u slovenského vydavatele a natočili jsme nový klip, který jsme právě umístili na YouTube a povedlo se nám expandovat i do, vlastně do zahraničí, hlavně do Německa. Rádi bychom pokračovali v dalších deskách. Jsme opravdu rádi, že se povedlo vlastně vydat u zahraničního vydavatele tuhle desku a rádi bychom trošku s naší hudbou postoupili dál do zahraničí, protože Česká republika se nám zdá trošku malá. Zpěvák skupiny Jiří Krš říká, že nejraději hraje pro české fanoušky. Publikum se prý dokáže více uvolnit a výkon kapely umí i skvěle odměnit bouřlivým potleskem. Zázemí pro kapelu ale je prý lepší v Německu. Průběh koncertu je lépe organizován a podmínky pro vystoupení jsou příjemnější. Zdravím všechny fanoušky metalové muziky, jmenuji se Jirka Krš a zpívám v kapele Štáb ZSCO a rád bych vás všechny pozval na 58. Alpha Fest, který proběhne 24. ledna v Sokolově v kinokavárně Alfa, kde vystoupí jedna z legendárních českých thrash metalových kapel Kryptor. Spolu s nimi vystoupí naše kapela Štáb ZSCO, která bude propagovat své nové CDčko Visions of Tomorrow a jako další vystoupí thrashovka Pororoka z Ostrova. Takže koukejte zvednout zadky a koukejte dorazit. Skupinu můžete najít také na internetových stránkách, kde najdete mimo jiné i seznam všech hitů, které zatím vydala.